Vašku a Terezo, My. ti přejeme. Ne, to nepůjde. Ti vám přejeme, jo. Štěstí, Tolerance. lásky. Smysl pro humor. Štěstí a štěstí. Samozřejmě lásku. Hodně dětí. Můžete být 4. Bohatství. Ne, já zpívat nebudu. Natáčíš. Pojďte. No. My jsme měli strašně hodně dětičky, opravdu. Jste se tak, jak asi zasloužíte. A nemuseli jste se ženit kvůli dětem. Štěstí, hlavně zdraví. A se mají rádi. Děti už mají, takže Co říct? nevím, už nedám. Tak se nás na to řekne Vašek. Doufám, že po celý život na mě bude Vašek hodnější, jak byl dneska ráno. Manželství to je jasný, no tak pokračujte v tom, co se začali. Dlouhá léta. To dobře vyjde, ať to dobře dopadne, ať dopadne jako Martin. To nejde. Jenom ať jste šťastný, asi nic víc není důležitý. Přeji vám vše nejlepší do nového vztahu. Trapný. Vtip, prostě ať vám to všechno vyjde. Ať se máte dobře, jste spolu šťastný, hlavně zdraví. Já vám přeji všecko nejlepší, hodně štěstí a buďte na sebe hodní. Krásně a krásně. Doufám, že celý život protančíte jako dnešní večer. Dobře vám tak. Když jsem si bral já svou manželku, tak jsem jí řekl, nesmíme si vadit a pak to půjde, jo. Tak vyzní to blbě, ale strašně vám to přeju, abyste si vlastně nevadili a tím pádem budete dlouho jen a spolu. Ahoj, zdravím.